Nazdar všichni naši potenciální fanoušci Gorilla.cz. Připravili jsme si pro vás malou premiéru Gorilla TV. Jsme tady 3 z redakčního jádra. Lukáš. Čau. Čau, tady je Michal. A jdeme na to. Asi jste slyšeli o Sherlockovi spoustu věcí. Film se snaží vrátit jakoby ke kořenům, snaží se vracet k těm knížkám. Je asi fajn, že jsme se s Lukášem rozdělili tak na 2 skupiny. Já jsem člověk, který je Sherlockem v podstatě nezasažený, nečetl jsem ty knížky, viděl jsem pár filmů, ale byl jsem strašně malý a vůbec nic si z toho nepamatuju. Zatímco Lukáš? Já jsem takový, jakože asi před 10-15 lety jsem byl velký fanoušek Holmese, takže jsem přečetl skoro všechny jeho povídky o Holmesovi i romány, takže jsem měl asi trošičku jinou takovou tu vstupní zkušenost. No, Michale, řekni hlavně, jak to by se to líbilo. Tak já za sebe musím říct, že se mi to líbilo hodně. Určitě to není Holmes, kterého byste čekali. Ne? Pro mě to v podstatě nebyla detektivka. Pro mě to byl dobrodružný film, který byl okořeněný tím, že tam byl hlavní hrdina Sherlock Holmes, který měl opravdu mozek, který mu šrotoval, což tam bylo hodně znát. Spíš než, že bych to přirovnal k Pirátům z Karibiku, jak to hodně čtu na internetu, tak mě osobně to připomínalo třeba Shiftu mise Leonarda. Byl tam prvek Mystičná, byl tam Mark Strong jako Lord Deadwood v roli šéfa nějakého šíleného bratrstva 4 chrámů, pokud si pamatuju na ten název. A spíš než by to byl film o akčních scénách, tak to byl film o interakci mezi lidma. Hlavně ústřední dvojka Jude Law a Robert Downey Jr. To je přesně ten prvek, na kterém ten film stojí, a když už je tam jenom nějaká akční scéna, tak je to spíš takové okořenění. Přičemž musím říct, že se mi ty scény hodně líbily, hlavně scény, ve kterých Robert Downey Jr. jako Sherlock se s někým mlátí. No, já musím souhlasit, že akorát to, co pro tebe možná je výhoda, že to je pro tebe dobrodružný film a ne detektivka, tak to mě tam na tom trošku vadilo, protože byť ten Holmes tam na konci má nějakou dedukci a vlastně to celý rozřeší, tak jsem to vlastně celou dobu bral spíš jako dobrodružný film. Takže v tomhle směru mě to trošku zklamalo a asi souhlasím s názory, že to prostě jako detektivka nefunguje. Jako detektivka je to podle mě špatný, nepodařený, jako dobrodružný film, oddechový pro lidi, kteří nemají nějaký hluboký vztah k Holmesovi. Myslím, že to funguje docela dobře. Docela ta zápletka jako vyhovovala. Spousta lidí říká, že jim to přijde ta zápletka taková slabá, že se tam nic moc neděje, ale mě třeba osobně přišel daleko plnější a bohatější než u takového Avatara. Jako je to tak, ten film, teďka mluvím samozřejmě o Holmesovi, si prostě plyne, je tam ta špetka tajemná, má to hodně dobrou atmosféru. Čekal jsem, že ten Londýn bude strašně přestřelný, že to bude něco ve stylu Ligy výjimečných, ale má to atmosféru, ty digitální triky až na pár scén tam v podstatě nejsou vidět. Kde mě to tam osobně vadilo, ty triky, nebo kde to opravdu vyčnívalo, byla asi až závěrečná scéna. Možná jsme se ještě mohli pobavit o výkonu Roberta Downeyho, protože nevím jak tebe, ale mně v podstatě z té dvojce se mnohem víc líbil ten Jude Law, který to podle mě trefil úplně přesně, možná i tím, že je Brit vlastně jako původem, když to ten Robert mě tam přišel takovej unavený, jako potom Iron Manovi, že vlastně neví už, jak by to zahrál jinak, je to podobná role, takový podobný svéráznej chlápek, tak vlastně já jsem tam necítil z jeho strany nějaký moc přínos, akorát jsem si furt říkal, že proč nemá ten knírek pořádně dorostlej oproti tomu Iron Manovi, jo. No, mě přímo ten Robert Downey Jr. přišel, že on trošku z začátku nevěděl, co pořádně hrát. Z začátku je ten Sherlock situovaný takové situace, že je to takový ten člověk, který je zalezený doma, je hodně introvertní, neví pořádně, co by dělal, jak se vrátit do té reality. Ale na druhou stranu, když už se někdo dostane ven, tak působí strašně extrovertně, strašně se předvádí a vrací se k tomu Iron Manovi. Jsem se chtěl vrátit k jedné věci, a to je to, že ti scénáristi nebo Guy Ritchie a celý ten tým si dal docela práci s tím, aby, byť to na první pohled nevypadá, že to je věrný té předloze a spoustu lidí to možná zmate a řeknou si, že tam jsou věci, které tam nepatří, ale vlastně je tam spousta scén, které jsou vypíchnutý z různých povídek a které přímo odkazují k povídkám, ať už je to postava té Eden Adler, která je z povídky, myslím, Skandál v Čechách, ta scéna, kdy on si vymyslí tlumič na pistoli a zkouší ho přímo ve svém bytě, že střílí do zdi, tak ta se taky objevuje v nějaké povídce, mám pocit, v nějaké pozměněné podobě. A dokonce je tam i odkaz, byť nepřímej, na to, že Holmes vlastně byl původně podle Doyla feťák trošičku,
že bral kokain, tak vlastně ta scéna, kdy Watson tam říká, že pije něco, co se používá na operaci očí. To je vlastně kokain, protože to se v té době používalo, kokain se v té době používal na tyhle zákroky, jako na utlumení bolesti. Takže to tam vlastně všechno je to tam docela rafinovaně skrytý, včetně odkazu na nejslavnější seriál o Holmesovi, Dobrodružství Sherlocka Holmese, myslím, že ten je z roku 84. Měl 2 série a běžela i u nás v českých televizích. A je tam několik záběrů přímo i na Baker Street, který přímo kopírují záběry z tohoto seriálu. Takže těch skrytých jakoby věcí, které se vztahují k Holmesovi a jako poutají tohle nový podání s tím původním Doyleovým anebo s těma interpretacemi je tam docela dost. Já teda ještě, aby jsme úplně nezabili Martina, který ten film teda neviděl, tak aspoň se ho zeptám, jestli on má třeba nějaký dotaz, co by chtěl ohledně toho filmu vidět. Já bych se možná zeptal na Stronga, jako já si třeba jako na Downeyho jsem se jako docela těšil, ale jako maximálně fakt jsem se těšil na toho Stronga, tak co na něj říkáte vy teda? To mě zajímalo. Tak jako Strong byl fajn, já jsem s ním teďka viděl těch posledních pár filmů, já už si nepamatuju přesně všude, kde to bylo, ale hodně se mi líbil v tom Body of Lies od Scotta. Ale je pravda, že tam nemá příliš moc prostoru, je tam takový ten démonický týpek někde v pozadí, ale nevystupuje tam jako rovnocenný soupeř tomu Downeymu v tom, že by dostal tolik prostoru a člověk by s něho cítil neustálý ten pocit nebezpečí. Každý film, zvlášť takovýhle dobrodružný film, prostě stojí z velké míry na tom záporákovi. A všechny nejlepší dobrodružný akční filmy vždycky měly dobrýho záporáka. To si myslím, že tomu Sherlockovi chybí. Když už jsme vlastně u těch záporáků, tak spousta lidí se asi bude ptát i na na profesora Moriartyho a na jeho roli. Ten je tam opravdu, je tam párkrát v pozadí a pro mě osobně je tam tak hodně uměle nastrčený, jako by ti Warneri věděli, že když ten film bude mít úspěch, chceme prostě dát druhý díl a tímhle si to otevřeme. A musím osobně říct, že opravdu nemá hlas Brada Pitta. Já si myslím skoro, že je škoda, že ho tam buď nedali od začátku, že i ten Mark Strong, tak jak já tu postavu znám, tak ten Moriarty je jakoby většinou prezentovaný jako starší. Ale dokážu si představit, že by ho ten Strong klidně zahrál a ten Moriarty je vyprofilovaná postava s jasným charakterem, a že by to bylo zajímavější. A i možná škoda toho Stronga na tu roli, kterou tam teďka hrál, že kdyby hrál toho Moriartyho, tak by to bylo zajímavější. Ale každopádně, pokud bude druhý díl, tak za sebe se docela těším, protože si myslím, že ten druhý díl může být lepší než ten první. Na Gorille hodnotíme na webu od 1 do 10, 10 je nejlepší, 1 nejhorší, takže budeme udělovat banány od 1 do 10. Bohužel jsme produkčně trošku zaváhali, teda banánů máme jenom 6, takže dneska to bude jenom někde v grafice, asi tady pod náma vidět. Já za sebe dávám hezkých 7 banánků z 10 pro Holmese, protože slabší záporák a nefunkční jakoby detektivní příběh. Tak já jsem se o filmu bavili mě vtipy, bavila mě chemie mezi Downeym a Juddem a příběh mi nevadil, takže ode mě to bude 8 banánů. Madam, I need you to remain calm and trust me, I'm a professional. But beneath this pillow lies the key to my release.